Gel. Tamam. Nice. Vždyť jsem tu minu přejel, reálně jsem jí přejel tu minu. Gabe, vyslal jsem to tak trochu. Gabe, ne. Kámo, dobře ty. What the fuck, to co ti dal? Chceš něco? Nice. Yeah, he's on top. He's still on top. You got him. Thank you. Thank you. Oh. Nice. Já ti řeknu, jo, dám. Už otevřela, jo. Kde je? Nice, tak ty si je vypl v pohodě. You want to get a talon knife? Come here. You want? Okay, you have it. Okay, nice. What? Vipera. Bumper. Good. Nice. Dobrý. Byl tam týpek? What?
What? Ne! Další tier rozad. Ne.